Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta je, jak jste jistě zjistili podle našeho programu, opět bezpečnostní expert pan Jan Skalický. Pane Skalický, vítejte a přeji dobrý večer. Já přeji dobrý večer, pane rektore, vám i posluchačům. V první řadě, pane Skalický, mě zarazilo, také to řeknu, já jsem se narodil krátce po válce a jako dítě, když jsme jezdili za babičkou do Prahy, tak jsme jezdili kolem vybombardovaných, a to jsem ještě pamatuju si to, vybombardovaného ČKD a tam těch vedlejších baráků, co spadly. Pak jsem zažil na vlastní kůži 21. srpna ty nepříjemnosti a boje v podstatě u rozhlasu, u českého, československého rozhlasu, a tam mi to připadalo úplně jako válka nějaký, takže já mám z války přirozeně strašně veliký strach. A proto mě totálně zarazilo prohlášení náčelníka generálního štábu Řehka, doufám, že se jmenuje Řehka. Karel Řehka. Ano, takže o tom, že se musí Česko připravit a obyvatelé Česka na velkou válku. Jestliže to říká náčelník generálního štábu, to je v podstatě po prezidentovi druhý nejvyšší velitel armády, tak asi něco musí vidět a já z toho mám strach, abych se vám přiznal, když jsem to slyšel, to jeho prohlášení, tak mi šel mráz po zádech. Jak, co si o tom vůbec máme myslet? Hrozí nám opravdu, že bychom mohli vstoupit jako republika do té horké války? Nepočítám to, co říká pan Fiala, že jsme ve válce a ten s Ruskem a tak dále, ale nezarazilo vás to jako experta bezpečnostního toto prohlášení nejvyššího vojenského činitele u nás jako mě? Takhle, já opravdu se nechci vyjadřovat k vojenské problematice, protože ji neumím a nechci dopadnout, jako jsou ty šašci, který vystupují třeba v rozhlase nebo v televizi, vždycky mají nějaký expert na něco a nevědí o tom nic a kecejí tam nesmysly. Takže opravdu k vojenské problematice se vyjadřovat nechci, chci se vyjádřit té problematice z pohledu bezpečnosti, ano, bezpečnosti, ano, občanů České republiky a bezpečnosti České republiky jako takové. Předesílám, pan generál Karel Řehka, považuji ho za odborníka, je to člověk, který víceméně u nás velel leteckým návodčím, což je vysoce kvalifikovaná činnost, velmi odborná. Potom velel 601. skupině speciálních sil, což je zase vysoce specializovaná činnost a nemyslím si, že to může dělat pitomec. Z toho důvodu o to víc mě jakoby, jako občana České republiky nejen zarazilo, ale i velmi jako zabolelo to prohlášení pana generála. Pan generál víceméně nahradil ve funkci generála Opatu a pravděpodobně už tehdy, když se to ta výměna dělá, která se dělala víceméně v důsledku těch povolebních čistek, které zavedla ministryně války, tak se hovořilo o tom, že pan generál Řehka bude, řekl bych, morálně pružnější než pan generál Opata. Takže si nedomnívám, že to je selhání odbornosti generála Řehky, ale spíš projev jeho morální pružnosti. Protože jako vojenský odborník, který ho prostě musím uznat jako vojenského odborníka, si musí být vědom toho, že Česká republika žádnou válku nepovede. Protože mrtví a umírající nebojují. Ve chvíli, jestliže dojde k eskalaci konfliktu, který zasáhne ten uzavřený konflikt mezi Spojenými státy a Ruskou federací, který je realizován prostřednictvím ukrajinských obětí, jestli by eskaloval do otevřeného konfliktu mezi Ruskou federací a NATO, po případě ještě třeba s přispěním Čínské lidové republiky, tak pochopitelně tato válka nebude konvenční a tato válka nebude konvenční od prvního okamžiku. To znamená, tento prostor nebude obyvatelný a my zde žít nebudeme. My nebudeme žít vůbec. Je samozřejmě možné, že
nějaká speciální skupina armády České republiky by v předvečer toho konfliktu byla třeba odsaď někam odvezena. Třeba jako odměnu by pan generál dostal i místo v tom letadle, ale to by bylo asi tak zhruba všechno. To znamená opravdu příprava na nějakou velkou válku v rámci konfrontace mezi Ruskou federací, NATO, potažmo ještě dalšími státy, nás zajímat nemusí, protože nebudeme naživu. Hmm. Je to velmi celkem jednoduchá úvaha. Ruská federace je tak slabá, když se podíváte na ekonomiku, na HDP, na počet vojáků, na počet tanků, na počet letadel, že nemůže vést konvenční válku. Prostě to je vyloučený, pan generál to musí vědět, pan generál není idiot, není imbecil, je velice kvalifikovaný voják, to znamená, on musí vědět, že Ruská federace není schopna vést konvenční válku proti zemím NATO a on musí vědět, že jestliže to někdo zmáčkne, tak to zmáčkne okamžitě v plné síle ve strachu, aby o té svoje vojenské prostředky nepřišel. Takže tím pádem je jasný, jak tento prostor dopadne. Právě mě to zarazilo, on to hovořil právě v tom smyslu, že Češi se mají na tuto válku nějakým způsobem připravovat. Takže se můžou zastřelit jedně okamžitě nebo něco podobného, jo? To je jako, jestli to je jako výzva k sebevraždě nás všech, protože skutečně ta válka, tu válku není možný se na ní připravovat, protože ta válka nebude konvenční. Taková ta představa, jako že to je to válčení mezi slovanskými národy, jako je Ukrajina a Ruská federace, kde to občas připomíná první světovou, občas druhou světovou a je to víceméně o použití dělostřelectva, nějakém omezení použití tankových jednotek, sem tam nějaká letectvo, nějaká raketa, tak to opravdu mezi státy NATO a mezi Ruskou federací není možný pro slabost Ruské federace. Z jiného důvodu to nejde. Prostě Ruská federace tuto válku není schopná vést jinak než jako jadernou. Takže kdyby mělo dojít, tak samozřejmě to znamená konec této civilizace. Teďka mi řekněte ještě jednu věc. Další takové strašení bylo a v těch diskuzích se toho lidi obávají, že jestliže nebudeme pomáhat Ukrajině vojensky, to znamená ne lidskou silou, ale materiálně, to znamená zadlužovat se a já nevím, co ještě, a kupovat zbraně, posílat to na Ukrajinu, takže se můžeme nadít toho, že bychom měli na zahradách ruské tanky. Právě z toho důvodu, že vím od pana Martina Kollera, a to je odborník, kterého já si vážím v tomto směru, tak Ruská federace je vojensky asi 7x až 8x slabší než NATO. Takže zeptám se vás, z hlediska bezpečnosti českého obyvatelstva, máme se obávat toho, že při nějaké eskalaci toho napětí a té války na Ukrajině by Ruská federace a Vladimír Putin uvažoval o expanzi do střední Evropy a obsazení střední Evropy? Upřímně řečeno, opět, nejsem vojenský expert a nebudu se vyjadřovat k otázkám vojenským, nicméně ke vedení každé války musí být motiv. Ten motiv na Ukrajině víceméně k tomu, ta válka tam trvá 20 let, je o tom řada materiálů, který jsou možný dohledat. Došlo tam k tomu té takzvané oranžové revoluci, kdy se pokusil Západ dosáhnout, jak si dosadit první protiruskou garnituru, ta samozřejmě se nechala těma Rusama zkorumpovat a vzali úplatky a dopadlo to obrovským skandálem a ostudou a stíháním premiérky Tymošenkové a tady se dával azyl Tymošenkovi, to si všichni asi pamatují. Pak to dopadlo tím Majdanem, tím dalším pučem, vražděním, zabíjením lidí na Donbase, Krymem a tak dále. Takže tam ten konflikt eskaluje skutečně zhruba od toho roku 2000 určitě, možná ještě dříve, kdy došlo k první infiltraci ukrajinských bezpečnostních a ozbrojených sil, potom teda té vlády. To znamená, jaký motiv by měla Ruská federace k útoku na jakýkoliv další stát, který jaksi ne
nemění tu bezpečnostní situaci Ruské federace. Ta bezpečnostní situace Ruské federace víceméně byla změněna tím, že v tom roce 2008, teď bude výročí 14 let toho bukurešťského summitu NATO, tak tam došlo právě k víceméně k vyfabrikování toho ohrožení Ruska vstupem Ukrajiny a Gruzie do NATO. Přestože byl Ruské federaci dán víceméně slib, že nedojde k rozšíření, to zase každý si může dohledat ty historické materiály. Takže víceméně ten problém je to, že se jaksi neustále přisouvá jaksi blíž Moskvě ta vojenská technika NATO, která víceméně je celkem objektivně nepřítelem toho Ruska. Takže ale pochopitelně já bych řekl, že to, že jsme jaksi členy, že jsme byli manévrováni do NATO tím svržením vlády Václava Klause a tou hlutkou vládou, která si tu přihlášku podala tady potom, tak to Rusové to tenkrát vzali jako fakt a asi už chápou, že s tím nic neudělají. To znamená, jaký by byl motiv Ruské federace k útoku na Polsko, k útoku na Slovensko, k útoku na Českou republiku. Já se domnívám, že jako ten motiv tam chybí. A samozřejmě vojenští experti by určitě spočítali počty letadel, počty tanků, schopnost ruské armády vůbec něco podnikat a samozřejmě ta odpověď by byla zcela zjevně taková, že to je nesmysl a že opět ve chvíli, kdyby Ruská federace nějakým způsobem chtěla jaksi vést nějakékoliv útočné operace na tomto území, tak by je musela vést jako jadernou válku, což by znamenalo to zničení civilizace, včetně té ruské, a nemyslím si, že potom touží. Takže považuji to jaksi za pouzou propagandu anebo nějaký slabomyslný výplod strašením nějakou ruskou okupací České republiky. Velice oblíbený jaksi propagandistický krok je porovnávání Sovětského svazu v roce 1968 a Ruské federace nyní, že jo, a kladení jakéhosi rovnítka mezi to. Je to samozřejmě nesmysl, jak politicky, tak věcně, tak vojensky. Jsme se úplně jinde a srovnávat se to nedá. To je jako kdyby někdo začal řešit, že současné ohrožení České republiky je v Berlíně, protože prostě Hitler v roce 1938, to je taky si někdo poklepe na hlavu a řekne, dokud se v Německu nezmění poměry nějakým negativním způsobem, tak Německo pro nás neznamená ohrožení. A to samé je asi ta situace s těmi ruskými tanky. Prostě ruské tanky tady jako mají místo a nemyslím si, že sem touží kdokoliv jet s tím. Takže to taky nehrozí, takže to je zase jenom strašení lidí, právě proto asi, aby byli povolnější. Jinak, pane Skalický, já to tvrdím, že přirovnávat nebo dávat rovnítko mezi Sovětským svazem roku 68 a Ruskou federací roku 2022 je asi jako vyhrožovat nebezpečím Rakouska, protože kdysi byla největší mocnost Evropa Rakousko-Uhersko. Říkám Rakousko, nebo prostě nějakým způsobem reanimovat nacistické Německo a říkat, podívejte se, německé nebezpečí. Zase, já neříkám, že se nemůže do budoucna třeba Rusko stát nebezpečím, kdyby se tam změnil nějakým způsobem režim, kdyby se tam ujali moci nějaké nacionalistické, nějaké fašistické síly, které by měly nějaké ty světovládné choutky doopravdy, jakože taková ta Žirinovské je po smrti, ale nějaký ty jeho pohrobci, kdyby se tam v uvozovkách jako ujali moci, tak samozřejmě to riziko tam vzniknout může, zrovna tak může vzniknout riziko v Německu. Ve chvíli teďka máme krizi, Německo schudne, v Německu mohou být nějaké občanské bouře, ty mohou zase vynést k moci nějakého v uvozovkách vůdce, že jo, který by zase mohl obnovovat velké Německo. To všechno nemůžeme do budoucna vyloučit, ale teď to není, teď to riziko nehrozí. Putinovo Rusko netouží okupovat ani Slovensko, ani Česko a upřímně řečeno netouží okupovat ani tu Ukrajinu, akorát prostě tam nebyla ochota. Víceméně zadavatel té války, což je ten globální organizovaný zločin, to chtěl vyprovokovat, takže to vyprovokoval a ty důsledky víceméně ty Ukrajinci a Rusové nesou a ty Ukrajinci to nesou naprosto nejvíc.
což je obrovská tragédie. Ano. A víceméně nedomnívám se, že by někdo chtěl něco jako revokovat nebo něco nějakým způsobem někde provokovat. Domnívám se, že Rusové mají, nebo by mohli mít zájem o obchodních vztazích, ale rozhodně nemají jaksi spis, jako nějaký zájem na tom, aby tady vojensky něco řešili. Další takový nemají na to lidi. Podívejte se, na to mají 150 milionů lidí a jsou rádi, že dávají dohromady to, co dávají dohromady, že jo, vojensky. Další taková propaganda, která tady běží, tak je propaganda proti Maďarsku, protože oni tvrdí, že Viktor Orbán má snahy o to Velké Uhry, takže má zájem o zabrání části Ukrajiny, to znamená podkarpatské Rusy, někdejší části Slovenska, a že by to mělo zasahovat až k nám do České republiky. Já si taky domnívám, že to je nesmysl, ale jak to vidíte vy jako odborník, jestli nám takové nebezpečí ze strany Maďarska hrozí? Takhle, v Maďarsku smutek a nostalgie a smutek z trianonské dohody žije. Ty Maďaři samozřejmě jste stali jedním z nejmenších státečků Evropy, jako nemyslím Vatikán nebo San Marino, ale z těch reálných států jsou poměrně velice malí. A ty Uhry v rámci rakousko-uherského vyrovnání potom v roce 1848 byly víceméně polovičkou té obrovské velmoci. To znamená, z velmoci se skutečně stal malý stát a v té maďarské duši to jaksi zanechalo stopu a samozřejmě ten stesk tam po té velmoci je. Svýho času se to ukazovalo i třeba v Horkovském Maďarsku v rámci předválečného období a druhé světové války, že tam skutečně byla jako nějaká chuť expandovat a Slováci se víceméně byli nuceni přimknout Třetí říši, aby tu expanzi maďarskou neodnesli. Takže to nějakým způsobem prostě v tom maďarské společnosti je, ale samozřejmě není to věcí politiky Viktora Orbána. Viktor Orbán je maďarský vlastenec, který dělá to, co dělat má, to znamená stará se o blaho Maďarů. Nedomnívám se, že má jakékoliv vojenské ambice, že má nějakou chuť na nějakou expanzi a opět je to jenom rétorika, protože pochopitelně Viktor Orbán jaksi odmítá diktát loutek toho globálního organizovaného zločinu, které jsou představovány těmi prlaty v evropských strukturách. Razí si svoji poměrně nezávislou politiku, odmítá nějakým způsobem eskalovat napětí s Ruskou federací, byť samozřejmě volá po míru a volá po ukončení té války. Takže Viktor Orbán vadí jako osoba, jeho strana vadí se svým programem a vadí s tím, že se stará o Maďary. Nemyslím si, že to je riziko pro Slováky, nemyslím si, že to je riziko pro nás. Samozřejmě může tam dojít k nějakým střednicím zase v rámci snížení životní úrovně, které postihne víceméně asi celou Evropu, tak může dojít třeba k něco, že maďarská menšina na Slovensku se ozve a bude říkat, že třeba chce do Maďarska nebo chce k Maďarsku, protože je tam líp. Jo? Ale není to, že by to Viktor Orbán nebo jeho vláda nějakým způsobem provokovala nebo iniciovala, ale může to být třeba nespokojenost maďarské menšiny s tím, co se děje na Slovensku, protože na Slovensku já to nazývám marasmus čaputismus, k čemu tam došlo. Yeah. Tam samozřejmě to jde taky, jak se říká, držkou do zdi. A ti Maďaři, jestliže dojde k tomu, že se Viktoru Orbánovi podaří trošičku více udržet životní úroveň Maďarů v Maďarsku, tak samozřejmě ta maďarská menšina na Slovensku, která není malá, tak bude smutně koukat po těch svých jaksi Maďarech v zahranicí a může samozřejmě z toho být nějaká nepříjemnost pro Slováky, to by si ale měla ta slovenská vládní garnitura nějakým způsobem ošéfovat a nějakým způsobem se z toho marazmu, čaputismu se snažit vymanit. Další věc, to je přímo na vás, otázka jako šitá. Tady byl u mě dost častým hostem bývalý československý špion, pan
Polreich, Miroslav Polreich, teď už bohužel po té tragické nehodě tady už nemůže být. A ten nám tady říkal, že od 19. století bylo Československo, tedy ještě jako země Rakouska-Uherska, a od 20. století bylo Československo rejdištěm a centrálou všech špionážních služeb v Evropě i ze zámoří, včetně tedy izraelského Mosadu. Pane Skalický, vy jste bezpečnostní expert. V současné době se tady vyhrožuje, že tady máme plno ruských špionů a vidíme každého, tedy vem náš mainstream a naši politici, každého za ruského špiona. Proč tady u nás je v podstatě taková evropská centrála soustředění těch různých špionů? No tak jako jsme centrem Evropy, já si nedomnívám, že jsme centrem špionů, protože co se týče toho východu, to znamená Ruské federace, Číny, Běloruska, tak těch spolupracovníků tady určitě nebude mnoho. Kdybych tady bylo mnoho, tak samozřejmě podle teorie pravděpodobnosti se to podaří Bezpečnostní informační službě a policii České republiky odhalovat. A budou reálně nějaké procesy s tím, že někdo pracuje ve prospěch cizí zpravodajské služby. Samozřejmě máme tady hodně lidí, kteří jsou nějakým způsobem svázáni s americkou zpravodajskou službou nebo s jejími satelity, s jejími takovými pacholky, jako jsou Britové, Němci a Francouzi třeba. Takže to tady určitě je. Máme tady židovskou komunitu. Ta židovská komunita víceméně určitě bude spolupracovat s Mossadem a s ostatními, s izraelskými službami, z toho důvodu, že víceméně Židé, jak je známo, drží pospolu a považují to jako za určitou povinnost. A nedomnívám se, že to je bezpečnostní riziko pro Českou republiku, co se týče těch izraelských služeb, z toho důvodu, že tam zejména bude o bezpečnost státu Izrael, to znamená, budou třeba hlídat, kdo odsaď létá na území Izraele a jaké jsou tady třeba arabské aktivity. Takže to nebude asi namířeno proti nám. Co se týče bohužel těch jaksi amerických služeb a těch satelitních služeb Američanů, tak to vidím jako veliký problém, že jo, to bohužel se tam na americké ambasádě schází část parlamentu, část senátu. To je katastrofa. Tak jako já, když jsem ještě pracoval pro tento stát, tak samozřejmě jsem se vždycky nelibě díval na lidi, kteří měli za sebou akademii Felixe Edmundževše Dzeržinského a myslel jsem si o nich svoje, no tak teď máme těch lidí, kteří absolvovali nejrůznější stáže a školení ve Spojených státech či v Británii, třeba Sandhurstu, což je třeba pan generál Řehka zrovna, ten byl na obou místech, že jo. Takže to člověku vždycky prostě nikdy prostě jistot nepředá, že jo, protože pochopitelně každý se snaží nějakým způsobem si ty svoje zájmy ošetřit s tím, že třeba osloví i ty lidi z těch daných států, že jo. Jdeme na další téma. Takže v podstatě, abychom to shrnuli, to první téma, toho, abychom se tady, protože se mě lidi ptají, my tady máme různé hosty, probíráme tady různá témata, no a naši posluchači, a jich stále víc a víc, tak se ptají, jestli si mají dělat nějaké zásoby, nebo jestli si mají dělat, já nevím, tamhle to nebo tohleto, nějaké trvanlivé zásoby, dokonce jsem tady měl mail, nějaký pán si koupil celou paletu rýže, uskladnil si ji do garáže a tak dále. Tak já si myslím, že pokud by nám něco hrozilo, tak by to byly nějaké krátkodobé výpadky elektrické energie díky té situaci, která tady je, nějaké výpadky toho plynu. Ale abychom si dělali nějaké zásoby na válku, stejně by nám to nebylo nic platné a stejně bychom eventuální tu válku, i kdyby byla konvenční, s těmi zásoby nevydrželi. Je to tak? No, já říkám, kdyby ta válka měla být mezi Ruskou federací a námi, jakoby na to, tak nemůže být konvenční. To prostě nejde. To říkám, to jako vojenský laik, když se podíváte na tabulky, tak víte, že to prostě nejde.
Není to možný, ta Ruská federace by to nemohla vydržet a musela by sáhnout víceméně k jaderným zbraním podle své jaderné doktríny, která říká, že v případě, že dojde k ohrožení samotné existence Ruské federace, dojde k použití jaderných zbraní, protože jak řekl Vladimír Putin, jaký by to byl svět bez Ruska. Ano. Takže tam celkem ta volba jako není. Jo? Nedávno jeden významný americký generál naopak připomněl, že jakákoliv jiná volba než ta vláda, která v Rusku je, což má vláda Vladimíra Putina, bude vždycky horší z hlediska bezpečnosti. Takže, protože pochopitelně tam Vladimír Putin ve své zemi čelí kritice nacionalistů, že postupuje příliš obezřetně, že postupuje příliš mírně a že už dávno měl sáhnout k daleko drastičtějším metodám vedení války a podobné věci. Takže tam pochopitelně zase rozumní lidi ve Spojených státech víceméně říkají jako bacha, jakákoliv změna v Rusku by mohla vést k eskalaci a k samozřejmě k tomu zničení toho světa, včetně toho světa ruského samozřejmě, ten se nedá z toho vypustit. Zmínili jsme třeba toho pana generála Řehku s tím jeho nešťastným projevem, o kterém já jsem přesvědčen, že on ví, že říká nesmysly. Je to to zahájení, on, protože právě napsal tu knížku Informační válka, kde ta věnuje tu svoji pasáž, jednu kapitolu věnuje Ruské federaci a psal to v době, vyšlo to tuším v roce 2017, takže to psal ještě pod vlivem té Gerasimovej doktríny, kterou v uvozovkách objevil Mark Galotti, ten se až v roce 2018 za ním omluvil, že si to vymyslel, takže samozřejmě to má tenhle ten taky ta knížka kulhá prostě tímhle směrem, ale jenom chci připomenout, že ta válka by pravděpodobně buď jejím zahájení, nebo tím než by víceméně došlo k odpálení těch raket, tak by pochopitelně došlo k vyvolání elektromagnetického pulzu, který by byl globální. To je odpálení jaderných náloží ve výšce vyšších jak 30 kilometrů a to by znamenalo zlikvidování veškerých elektrozařízení. Co se týče vojenských, tak s velkou pravděpodobností všech, co se týče civilních, tak s naprostou jistotou všech. Doporučím posluchačům, existuje na stránkách amerických, dá se to vyhledat, když si dáte do vyhledávače EMP psáno TH threat, threat jako riziko nebezpečí, útok, tak vám vypadne materiál, který vyšel ve Spojených státech, je veřejný, má asi 25 stránek. Vyšlo to v tom úřadu pro národní a domácí bezpečnost v lednu 2021 a je to poměrně velice hezky zpracováno pro tento materiál, který říká, jaké jsou možnosti Ruské federace. To znamená, jestliže hovoří o možnostech Ruské federace, tak samozřejmě musíme hovořit, že podobné možnosti mají Spojené státy, podobné možnosti má Čína a jakým způsobem by s těmito zbraněmi bylo nakládáno. To znamená, první, co by se stalo, že víceméně bychom se vrátili do nějakého roku 1850, co se týče elektrozařízení, elektroinstalací, a akorát, že na to nejsme připraveni a potom by třeba následovaly teprve ty vlastní jaderné útoky, protože by ty strany se snažily nějakým způsobem v rámci té eliminace toho elektromagnetického prostoru, to má těch veškerých elektrozařízení, nějakým způsobem zlikvidovat, omezit nebo poškodit ta útočná zařízení toho nepřítele, ale ta vojenská zařízení jsou, pokud možno se snaží nějakým způsobem být co nejvíce chráněna, na rozdíl od toho civilu, který pochopitelně na to vůbec nepamatuje, to znamená, že jestliže má někdo nějaké ty fotovoltaické elektrárny a nějaké kabelové sítě a nějaké počítače a nějaké prostě něco, nějaké televize a tak dále, tak to ze všeho by se začoudilo, nebylo by nic. Včetně mobilních telefonů. Prostě včetně mobilních telefonů.
Nic prostě, ani pevný sítě. Tam velice hezky právě v tom americkém materiálu je popisován ten elektromagnetický puls, ten test roku 1962, který provedli Sověti ještě a víceméně ty důsledky byly takový, že prostě v rozsahu asi 20 kilometrů jim vyskákaly kabely ze země. Takže tam skutečně prostě to by bylo pravděpodobně to zahájení, protože bude snaha ze strany těch soupeřících stran nějakým způsobem poškodit útočné možnosti toho nepřítele. Takže v rámci toho zahájení toho konfliktu by asi se zahajoval právě tím elektromagnetickým pulzem. Říkám, dívám se na to jako člověk přes bezpečnost, nemám vůbec nic společného s nějakými vojenskými jaksi hodnoceními nebo s vojenskými posuzováními té věci. Nechci hodnotit počet raket a jejich dolet a divize, jednotky, rozdělení armád a dislokace jich a podobné věci. Do toho se v žádném případě pouštět nebudu, protože jsem v té oblasti laik. Jdeme na další téma. Nastává nám zima. Já jsem se dočetl, že v Rusku a na Ukrajině už začíná mrznout. Začíná tam velmi složitá situace pro obyvatele, protože tam jsou výpadky v plynu, výpadky v elektřině. A pan Rakušan říkal, že se dá v zimním období, já to překládám jako před zimou, příliv dalších válečných uprchlíků z Ukrajiny a že Česká republika je schopná jich pojmout ještě 100 tisíc. Já když jsem si to přečetl, tak jsem si zase říkal, Ježíši Kriste, kam byste je nacpali? To byste nám je nacpali povinně do baráku, abychom se o ně starali a topili jim a vařili jim? Nebo kam by je nacpal? Jak vidíte tohle nebezpečí pro nás? Dalších 100 tisíc. Už jich je tady tak dost. Tam je problém, že když studujete ukrajinský tisk a nebo ukrajinské zdroje, tak tam se třeba hovořilo o evakuaci Kyjeva, to jsou 3 miliony lidí. Ano. Takže jestliže někde Rakušan říká 100 tisíc, tak Rakušanovi se nedá věřit asi nic, že jo? Takže on neví, jo? On neví a ve chvíli, kdy dojde k nějakému exodu z Ukrajiny, tak neví, jestli to bude 50 tisíc nebo 500 tisíc. Samozřejmě to bude asi nějaký takovýhle rozptyl, samozřejmě ne každý bude chtít do České republiky. Je potřeba nějakým způsobem si nalít čistého vína. My tady začínáme skutečně mít velké problémy. Máme problémy s cenami energií, máme problémy v ekonomice, hrozí kolaps podniků, to znamená, my těm lidem nejsme schopni celkem nic moc rozumně nabízet. A nedomnívám se, že je to prospěšné i pro ty občany Ukrajiny, protože ta bezpečnostní situace na Ukrajině je taková, že i když nepřijdou o ten majetek v rámci války, tak ve chvíli tu Ukrajinu opustí, tak o ten majetek přijdou v důsledku bezpečnostní situace na Ukrajině. Hmm. To znamená, že ve chvíli, kdy ten Ukrajinec odejde, ten opustí ten svůj domek, ten svůj statek, ten svůj byt, tak musí počítat s tím, že už se s tím majetkem neshledá, protože pochopitelně bude vyrabován, bude vykraden, po případě, jak je ten právní stát na Ukrajině, tak se tam se bude stahovat někdo jiný a zajistí nějaký přepis toho majetku. Prostě ta korupce na té Ukrajině se tím 24. únorem samozřejmě nezměnila, akorát jediný rozdíl je, že před 24. únorem jsme o ní tady směli mluvit a teď se o ní mluvit nesmí, nebo teď se zatajuje. Jo? Ale ten problém bezpečnosti a korupce Ukrajiny samozřejmě se nezměnil. Takže další problém by samozřejmě vznikl s tím, že ty Ukrajinci, kteří odejdou a kteří o ten majetek přijdou, tak budou mít velký problém se někam vracet, to znamená, nebude se jim chtít zpátky. Jo? Protože pochopitelně nebudou mít kam. Že jo? To přestane jim ty domovy existovat. Další problém, který samozřejmě by měl být brán v potaz při těchto úvahách, je to, že Ukrajina a Ruská federace jsou největšími vývozci obilí. Ve chvíli, kdy se tyto země nějakým způsobem budou věnovat válce a potažmo teda v případě té Ukrajiny se vylídní, tak se nezaseje. Když se nezaseje, bude hlad. Takže
A pochopitelně další bezpečnostní problém pro Českou republiku je to, že uprchlíky bude následovat organizovaný zločin a organizovaný zločin samozřejmě se nám tady bude zabydlovat, jak už to řešíme v každé relaci s tím, že prostě vždycky z nějakého procenta ta skupina uprchlíků je prostě tvořena tím organizovaným zločinem a různými kriminálními živly. Prostě ta společnost prostě tím je nějakým způsobem unifikována a není důvod, aby prostě v případě, že se přemístí část té společnosti někam jinam, tak jako, tyto negativní jedinci se z té společnosti vypařili, to se nestane. Takže my tady nějakým způsobem je dostaneme a budeme mít další bezpečnostní problém. Takže já si myslím, že jestliže vláda této země chce udělat něco pro občany České republiky a i pro občany Ukrajiny, tak by měla především dbát na to, aby došlo k zastavení zabíjení. To znamená, měla by vyvinout maximální diplomatické úsilí, byť v rámci svých možností minimální, pochopitelně, protože jsme Česká republika, moc toho nemůžeme, k tomu, aby to vraždění skončilo. To znamená, motivovat Ukrajinu, aby došlo k zastavení palby a motivovat Ruskou federaci, aby došlo k zastavení palby. Co bude dál, já si nedokážu vůbec domyslet a ta jednání mohou být na mnoho let a velmi nepříjemná, velmi složitá, ale v první řadě je potřeba nějakým způsobem docílit to zastavení toho zabíjení a to za každou cenu. To znamená, je to věcí toho celého společenství světového zastavit zabíjení. Bohužel zadavatel této války, který pochopitelně přiměl víceméně Ruskou federaci, aby udělala to, co udělala, tak tam ještě pravděpodobně nebyl splněn úkol prvotní a prvotní úkol samozřejmě byl zničit ekonomiku Evropy. My ještě nejsme úplní žebráci, nejsme úplně v háji, to znamená pravděpodobně zadavatel této války nepřipustí dosud ukončení toho zabíjení, toho válečného konfliktu a bude nějakým způsobem trvat na tom, aby to pokračovalo, to znamená opět, kdo bude hovořit o míru, tak bude pravděpodobně proruský, nebo bude označen za nějakého proruského prostě iniciátora čehosi, nebo nějaký podobný smysl. Prostě plivance se třeba za to, že říkám, že je potřeba okamžitě zastavit zabíjení, se na mě mohou snést, protože pochopitelně to zadání je prostě ještě zabíjet chvilku, protože je potřeba nějakým způsobem tu Evropu ještě víc potupit. Pane Skalický, další problém tady máme. Všichni známe vyjádření té naší velmi moudré političky, co je v čele sněmovní, jako třetí nejvyšší ústavní činitel, která nám radí, abychom si pletli více svetrů, oblíkali a hlavně nosí tričko, že už žádné fronty na banány. A na druhou stranu se tady doporučuje, a už se to děje, že jsou v bytech velmi nízké teploty. Vzhledem k cenám elektřiny a plynu a po novém roce to má, už to ohlásil ČES i PRE, že budou ceny elektřiny opět růst až o 60%, naprosto nesmyslně, jak nám řekl odborník energetický pan Vladimír Štěpán. Nicméně, pane Skalický, je tady bezpečnostní riziko pro občany České republiky způsobené nedostatečným vytápěním bytů a trvalým chladem v nich? Tak samozřejmě, že ano. Ten, kdo byl zvyklý dosud žít teple, zejména má-li nějakým způsobem nahlodané zdraví, je starší, trpí nějakými chronickými nemocemi, tak jestliže se mu změní ta teplota, no tak pochopitelně to jeho zdraví utrpí a skončí to, že nějakým způsobem nachladne, dostane nějakou angínu, dostane nějakou pneumonii, bude převezen do nemocnice a zemře. Jaké následky na naší populaci bude mít tato zima, to se dozvíme z úmrtnostních tabulek v létě 2023 a můžeme být i velmi nemilé překvapeni tím, že to třeba může být horší než třeba nějaký covid. Ale samozřejmě nemusí to, jako nevíme. Faktem je, že každý si musí rozhodnout za to svoje, ty svoje peníze, ať jich má hodně nebo málo, za co je vydá. To znamená, co si odpustí, kultura, návštěva restaurace, já nevím, co mě napadá, že jo, cestování někam,
A nebo to teplo. A musí samozřejmě si udělat inventuru ve své hlavě, co upřednostní. A já samozřejmě pak, že mě poslouchají nějaký starostové nebo nějaký obecní radní, tak bych měl víceméně dobrý nápad pro obce a města, aby zřídili úřadovny nebo kanceláře, které by poskytovaly poradenskou službu občanům, třeba ve vztahu k bydlení. To znamená, aby tam byl nějaký odborník energeticko, jaksi bytový nebo stavební, který by třeba poradil občanovi, jak si má ušetřit to teplo, jak se má zestěhovat v tom bytě, jak nějakým způsobem prostě nakládat s tím teplem, které má k dispozici, tak, aby pokud možno žil v té tepelné pohodě. Protože samozřejmě, jestliže někdo 1. prosince se rozklepe zimou a 5. dubna by se měl přestat klepat, tak samozřejmě se toho nemusí dožít, to je jasný. A jestliže má nějaké finanční zdroje, ať už je to nějaký starobní invalidní důchod nebo něco podobného, k tomu platí nájem, tak samozřejmě ta situace může být pro něj skutečně likvidační a kritická. A k tomuhle z tomu by ty municipality mohly přistoupit skutečně tak, že poskytnou odborníky, který by mohli z této svízelné situace těm lidem jaksi pomáhat, ať už teda radou, jak technicky si vyřešit ten svůj byt, jak si ho nějakým způsobem zaizolovat, jak nějakým způsobem se v tom bytě zestěhovat, někde vypnout otopení a nějakým způsobem se omezit, nebo jim samozřejmě poradit, že jsou tam takový sociální případ, že mají nárok na nějakou dávku a pomoci jim vymoct tu dávku nebo vyřídit si tu dávku. A měli by tohle skutečně převzít nějakým způsobem ty obce, aby pokud možno těch obětí bylo co nejméně. Pochopitelně ve chvíli, kdy občan jaksi se dostane do svízelné situace, ale přesto si nedokáže třeba opustit alkohol, tak je to jeho volba, s tím nic neuděláme. Ale říkám, mám z toho obavu a víceméně žili jsme v příliš velkém pohodlí, přestali jsme umět topit v kamnech, všichni jsme si zvykli na to, že otevíráme plynový kotel a kohoutky a to třeba, že další, co by mohli obce dělat, by byl kurz topení v kamnech, to znamená, aby lidi se naučili prostě, jak se topí v kamnech tak, aby bylo v bytě teplo, aby negenerovali zimu a smrad, že jo? To znamená, aby to dříví bylo nějakým způsobem třeba připravené, aby bylo správně nasezané, správně naštípané, aby mělo správnou vlhkost, jak se do těch kamen pouští vzduch, aby to nečoudilo, nekouřilo, čím topit, čím netopit. To všechno by mohly být nějakým způsobem teďka v tomto předvánočním období mohly být aktivity municipalit, které by se snažili, aniž by to stálo velké peníze těm občanům nějakým způsobem pomáhat. Říkám, z mojí generace ještě, dejme tomu, 60% lidí umělo topit, to je generace, která je minus jedna, to znamená těm, který je dneska 40, tak třeba 20% lidí umí topit v kamnech, kdo nemá chalupu, tak kouká na Petry jako z jara a je potřeba nějakým způsobem, aby prostě ty lidi se skutečně snažili nějakým způsobem sami řešit tu svoji situaci, neříkali, že prostě stát něco vyřeší, protože my víme, že vláda se své moci nevzdá a stát toho nevyřeší mnoho. To znamená, musí si pomoct sami. Pane Skalický, tohle, co říkáte, tak to je veliká pravda. Lidi neumějí topit, nejsou na to zvyklí, protože já si na to zpamatuju, v 90. letech byla ohromná akce, zahoďte v domech, rodinných domkách, vyhoďte kotle na pevná paliva a zaveďte si plyn, je to levné, je to pohodlné, je to palivo budoucnosti a já nevím, co ještě. A plynofikace vesnic a měst, to byla velký hit. Hodně lidí, včetně mě, tedy na to najelo, protože jsem říkal, budu stárnout a nebude se mi chtít uklízet uhlí, vymetat kotel a ten popel a tak dále. Naštěstí tady máme tedy krp, ale zeptám se vás jinak. Celá Evropa, ty lidé řeší otázku tepla v zimě tak, jak se to nastíní. To znamená, přechází na paliva pevná, většinou dřevo. A do toho přijde směrnice Evropské komise, aby se zakázaly lokální topiště nebo topeniště na dřevo a další tyhle ty pevná paliva.
Já jsem si říkal, mně to připadá jako, že ta Evropská komise vyloženě chce, aby ti lidé pomrzli jak králici. No, takhle, co se týče, vy jste se dotknul plynu. Ta plynofikace tady probíhala od 60. let a poslední dotace na plynové kotle se vyplácely v dubnu 2022. No. To znamená, plynofikační proces tady probíhal 50 let. Hmm. Teď má přijít jakýsi neplynofikační proces, že by se to jakoby vracelo zpátky, my nevíme ovšem kam. Shodou okolností tento týden jsem se setkal s člověkem, který mi řekl, že jak si ta eurochunta vymyslela, že by do plynových trubek, kam se cpe zatím ruský nebo nějaký podobný zemní plyn, že by se do budoucna cpal vodík, který by se vyráběl v jakýchsi obnovitelných zdrojích, tak samozřejmě jako člověk, který se trošičku vyzná v materiálech, mi je jasný, že ve chvíli, kdy nacpete vodík do současného plynového potrubí, tak vodík má takovou blbou vlastnost, že způsobí, že kovy křehnou, protože proniká do struktury toho materiálu. Takže víceméně tady může vzniknout situace jako na Ukrajině, akorát bez těch ruských raket. Jo? Mm-hmm. Ve chvíli, kdy se tohle podaří nějakým způsobem, ale nemyslím si, že ty zdroje vodíku budou v dohledné době, takže je to spíš nějaký blábol, euroblábol. Ale co se týče toho, co jste zmínil, ta eurochunta je pouze nástrojem té globální zločinecké tlupy, která skutečně se snaží ovládnout tu planetu a která je třeba i zadavatelem té války na té Ukrajině a která víceméně to dotáhla tak, že ta Ukrajina skutečně se postavila jaksi proti té Ruské federaci a proti těm svým vlastním obyvatelům a sklovo to až do toho nešťastného 24. února. A samozřejmě ten konečný cíl je velký reset, píše o tom Klaus Schwab. Že? To znamená, aby mohlo dojít k velkému resetu, to znamená k víceméně k tomu, aby ta chunta, ta zločinecká tlupa se mohla ujmout vlády nad touto planetou, tak jak o tom Klaus Schwab sní, tak samozřejmě to, co máme tady, nám musí být vzato a zničeno. A může nám to být vzato a zničeno jednak těma válečnými událostmi a tím, že vysvětlujeme, že Putin je špatný a že od něj si ten plyn vzít nesmíme a proto musíme zmrznout. A pochopitelně z druhé strany nám je to bráno nějakým si oteplovačským náboženstvím, které nám říká, že kysličník uhličitý je špatný a že nás tady všechny zabije a udusí a já nevím co všechno. A tím pádem, že nesmíme topit a musíme zmrznout a nesmíme jezdit autem a všechno. A je to skutečně, je to frontální útok na naší civilizaci. To znamená, tady je potřeba jak ty události na té Ukrajině, tak ty události kolem toho oteplovačského náboženství a likvidace ekonomiky, likvidace průmyslu, je brát to jako jeden komplex a jeden útok na tu naši civilizaci s jedinými pachateli toho útoku. Jo? Takže nedivme se, že samozřejmě někdo se snaží demonizovat topení dřevem a říká, že prachové částice 2,5 mikrometru nebo kolik jim dává, jsou ty nejnebezpečnější a všichni na to umřou. A další skupina samozřejmě se stará o to, aby byly uzavřeny jaderné elektrárny, které sice žádné emise neprodukují, ale jsou určitě taky špatné z nějakého důvodu, protože Fukushima a protože Černobyl, samozřejmě my známe příčiny jak Černobylu, tak Fukushimy, víme, že nemůžou nastat, ale pochopitelně budeme s tím dále operovat a ty lidi strašit. Pak budeme samozřejmě neustálý strach z kysličníku uhličitého, z toho oxidu uhličitého a z toho, že se tady všichni upečeme. To znamená zase vyvolávání strachu, pak vyvolávání strachu z té Ruské federace, z toho Putina, pak to bude vyvolávání strachu z Číny a bude to furt jenom o tom, že skutečně bude tato civilizace likvidována. Dokud nebudeme mít vlády, které se tomu postaví, dokud nebudeme schopni si je nějakým způsobem navolit, tak pochopitelně ve vleku této tragédie budeme. Víte, ono se teď o tom právě díky vloni, nebo předešlé dva roky, to byl covid, teď od února to je Ukrajina, a vůbec se nehovoří o tom, že v současné době máme největší příliv těch afrických a arabských migrantů za poslední roky. Nikdy jich tolik nebylo a taky se množí
I mainstream se toho už všiml, se množí případy pašování lidí, ale daleko více jich sem chodí legálně, požadují tady o ty azylové pasy. A víme o tom, že aspoň tak to říkají vědci, kteří se tím zabývají, že jakmile, já jsou to většinou islámisti, jakmile islám má v zemi víc jak 10-12% obyvatel, tak je nezadržitelný proces rozjet islamizace té země. Viděli jsme to v historii s Indonésií, viděli jsme to třeba s Anatolií, tady dneska tam je Turecko. Nemáte, nebo respektive takhle, jak se díváte na toto nebezpečí, které se nyní bagatelizuje? Nemluví se o tom, ale on tady to nebezpečí je. Takhle, samozřejmě, že snaha té globální zločinecké skupiny rozložit co nejvíce evropské jaksi národy tady je. To samé funguje třeba ve vztahu k jihoamerickému přistěhovatelství nebo k tomu hispánskému přistěhovatelství do Spojených států, které rozkládá Spojené státy. Mm-hmm. To znamená, ani Američani nejsou tohoto ušetření. A to je pochopitelně podporováno těmi kruhy, jejich vazalem je i ten Klaus Schwab, a kteří volají po tom velkém resetu. Další, jestli k tomu přistupuje, je třeba v současné době politika Turecka. Určitě jste zaslechl, že Turecko spáchalo nějaké teroristické nálety na Irák a Sýrii. Teď se chystá na pozemní teroristickou operaci proti Syřanům. Ano. A samozřejmě obětí budou zase, to bude město, klasické město Kobany, a budou to Kurdové kdo to odnese. Já postrádám vyjádření pana Fialy na téma sankcí proti Turecku, na téma odsouzení Turecka, na téma mezinárodní izolace Turecka za mezinárodní terorismus. To mi nějakým způsobem chybí. A samozřejmě, protože prezident Putin má velké problémy s Ukrajinou, tak samozřejmě postrádám i jeho vyjádření k této situaci. Pravděpodobně dal tureckému prezidentovi k tomu zelenou, protože pochopitelně si nemůže dovolit další frontovou linii na své jižní hranici. Spojené státy k tomu dávají také zelenou, protože pochopitelně nechtějí, aby jaksi Turecko a současná Ruská federace se nějakým způsobem zbližovaly tímto způsobem. To znamená, celý svět, protože se mu to hodí, od toho dává ruce pryč, není to zadání, a víceméně turecký prezident Erdogan si může dělat, co chce, a může vraždit, likvidovat lidi bez jaksi zájmu jaksi mezinárodního společenství, jak se mu zlíbí. Takže jaksi elementárně těžký dvojí metr. Docela hezký pořad k tomu měl, nebo docela hezký komentář k tomu měl na Incorrect.cz pan Kubásek. Doporučuji, kdo z posluchačů si chce sledovat jeho nekorektní zprávy, tak jsou tam docela hezké komentáře právě k těmto událostem. Je to o tom, takže pochopitelně ta migrace z těch islámských zemí je podporovaná tím globálně organizovaným zločinem. Na druhou stranu musím říct, že naše ministerstvo vnitra je si toho vědomo a v rámci možností, které šengenský prostor dává, zavedlo kontroly na hranicích se Slovenskem a dokonce používá i techniku mimo ty hraniční přechody, budu říkat jakou, která nějakým způsobem se snaží ty nelegální jaksi vetřelce identifikovat, aby mohli být zadrženi. Tuším, že jich bylo zadrženo za letošní roku 25 000. Ano, přesně tak. Takže se nějakým způsobem skutečně, jako bych řekl, že abychom jenom nekritizovali prostě tuto vládu, je potřeba být objektivní, tak skutečně v rámci možností, který ten šílený šengenský systém dává,
tak se snaží nějakým způsobem tuto migraci řídit a eliminovat. Problém je samozřejmě, že Slovensko nechce zpátky svoje, jak se podle readmisních dohod, nechce ty příchozí, který tou balkánskou cestou přicházejí, protože zase odůvodňuje to, že zase nechtějí Maďaři a já nevím, co všecko. Že? Takže jsou s tím problémy, víceméně dokonce se snad jeden úředník ministerstva vnitra veřejně přiznal k tomu, že připouštíme, aby tyto jedinci dále pokračovali do Německé republiky, do Německé spolkové republiky. Takže jako je to velký problém a je to problém samozřejmě na úrovni Evropské unie, která tam ty eurostruktury jsou víceméně loutkové, ty jsou tím globálním organizovaným zločinem velmi ovlivněné, nebo můžeme říct i dosazené, takže pochopitelně se starají o to, aby ten schengenský prostor nebyl bráněn. A to naše ministerstvo vnitra jednoznačně říká, že je potřeba bránit ten schengenský prostor a uzavřít je nějakým způsobem, což se samozřejmě dlouhodobě neděje od toho roku 2014-15. Tak a poslední otázka na vás, na váš názor. Já jsem zaregistroval takové názory, že tato zima bez topení, bez plynu, protože se počítá, že tady od nového roku nebude vůbec žádný ruský plyn, že s tím budou opravdu veliké problémy, takže to přispěje k pádu Evropské unie zevnitř. Já se tedy, bych si to moc přál, abych se přiznal, ale moc tomu nevěřím. Jaký je váš názor? Může vůbec k tomu dojít, že na nátlak jednotlivých států by mohlo dojít k jakémusi rozkolu nebo rozpadu Evropské unie? Že bychom se vrátili zpátky. Může dojít k velkému zklamání občanů z té jaksi z fungování Evropské unie. Uvedu příklad. My tady máme asi 8 zásobníků plynu, z toho část jednoho se podařilo jaksi ukrást kapacitu Gazpromu, takže asi půlka jednoho je v moci České republiky, zbytek je samozřejmě v zahraničních rukou. V těch zásobnících je plyn. Toho plynu je asi 13% nebo kolik v rukou vlády České republiky a zbytek je zahraniční. Ve chvíli, kdy dojde k nějaké katastrofě, tak samozřejmě zahraniční plyn v zahraničních zásobnicích může odejít do zahraničí. Ano, přesně tak. Pakliže neodejde, pakliže tato vláda by udělala nějaká opatření, aby do zahraničí neodešel, tak je to samozřejmě bude bráno jako jakýsi akt agrese vůči tomu zahraničnímu vlastníkovi s tím jeho zahraničním majetkem. V případě, že neudělá tato opatření, tak samozřejmě ten plyn tady nebude a dojde tady k nějakým kolapsům a k nějakým negativním důsledkům do fungování naší společnosti, včetně možných třeba i úmrtí a tak dále. A samozřejmě stane se terčem kritiky ta vláda a stanou se terčem kritiky ty zahraniční vlastníci. Takže toto by třeba mohlo nějakým způsobem velmi výrazně ovlivnit naše vztahy s Německem a mohlo by to více výrazně ovlivnit třeba i vztahy Německa v rámci Evropské unie a jeho postavení. Takže tady samozřejmě určitá rizika pro to evropské fungování jsou, protože viděli jsme to za covidu, kdy prostě si evropské státy na čínských letištích vzájemně kradly ty hadry na hubu. Jo, a veškerá slušnost a všechno, veškerá solidarita šla stranou, prostě někdo poslal letadlo hadrů na hubu, tak tím pádem prostě vypálil někomu jinému a solidarita šla stranou. A upřímně řečeno, šlo o houby, šlo o hadr, to znamená o to, co když někdo by na těch ústech neměl, tak by se asi stejně za stolik nestalo a případně si tam mohl dát útěrku, ale prostě ten plyn bude důležitější a uvidíme, jak se to s tou situací vyvine, kolik toho plynu bude chybět, zda bude vůbec chybět, protože momentálně prostě se vykazuje, že zásobníky jsou nacpané k prasknutí. Opravdu musíme si počkat, ale říkám, jestliže dojde ke krizi, tak ta krize by mohla spočívat právě v tom, že dojde k víceméně krvačce určité mezi těmi státy o ty zdroje. Tak vážení přátelé, pane Skalický, první hodinka se nám blíží ke konci, takže my si teďka dáme od 20. hodiny 4 hodinku přestávku, pustíme nějakou písničku a vy můžete na pana Skalického psát dotazy a nejenom na témata, kterých jsme se dneska dotkli, ale i na další témata, který vy máte v hlavě.
A to na telefon do studia Beta 731 720 756. A ve čtvrt na devět můžete i volat přímo do vysílání na to samé číslo, protože ve čtvrt na devět budu telefon zapínat. Takže, pane Skalický, díky za velmi, velmi fundované povídání v první hodině. No a po čtvrthodinové přestávce si budeme povídat dále, ano? Budu se těšit a zatím dobrý večer. Zatím na čtvrt hodinky, naschle. Máme po přestávce a já volám pana Skalického, slyšíme se. Já přeji ještě jednou dobrý večer vám i posluchačům. Já vám přeji taky ještě jednou dobrý večer. A než dáme prostor, podívám se jenom, jak tady nějaké SMSky už jsou. Já bych měl ještě jednu otázku, co se týče bezpečnosti nás, českých občanů, ale tentokrát ne vnějšími, ale vnitřními vlivy. Teď v poslední době se roztrhl pytel ze sebevraždami. Nějaký muž se zastřelil před úřadem vlády, jiný starší muž se upálil, teď nedávno se zastřelila nějaká rodina, tam jsou tři mrtví, včetně děcka. Policie nikoho nestíhá, to znamená, že je předpoklad, že to byla vražda a sebevražda. Jak se díváte z tohoto hlediska na vývoj té snižující se úrovně životní českého národa nebo českých lidí, vzhledem k tomu, že nás čeká po novém roce velká vlna zdražení, včetně potravin? Takhle, já se domnívám, že snížení životní úrovně by asi lidi snášeli lépe, kdyby věděli, kam až to půjde a co to bude znamenat. Pro ty jaksi lidi, kteří jsou labilnější nebo nějakým způsobem už unavenější, tak bych řekl, že je vražedná ta nejistota. A ta nejistota samozřejmě působí i na mezilidské vztahy a nějaká ta eskalace problémů v mezilidských vztazích může být třeba i těm rozšířeným sebevraždám. To je to, čeho se prostě asi obáváme. To znamená, že někdo, kdo chce ukončit svůj život, vezme ještě život někomu jinému. Tam si dokážu představit třeba i nějaké rozšířené sebevraždy toho takového typu, že třeba někdo bude páchat sebevraždu, ještě někoho srazí autem nebo něco podobného. Takže prostě je to negativní jev, který bohužel bude narůstat a bude násoben právě nejistotami ve společnosti a pochopitelně může dolehnout ty, kteří upadnou do úplné beznaděje, to znamená ztratí domov, ztratí místo bydlení, ztratí zaměstnání, povede to k rozvratu jejich rodinných vztahů, takže pochopitelně tam lze očekávat nějaké jaksi katastrofy tohoto typu. Měli by být na to připraveni lékaři, měly by být vytvořeny dostatečné kapacity ve zdravotnických zařízeních, které se specializují na duševní zdraví, pochopitelně, ale univerzální řešení by skutečně bylo vrátit lidem jistoty, to znamená, musela by ta vláda a ta vládnoucí garnitura tady začít pracovat ve prospěch lidí České republiky, ve prospěch občanů, to znamená nějakým způsobem se snažit napravit, k čemu tady došlo a snažit se nějakým způsobem v rámci možností, které tady jsou, vrátit lidem nějaké jistoty, třeba jako se snaží o to ten Orbán, kterého jste zmiňoval v případě Maďarů. Víte, co mě ještě zajímá a co neumím pochopit? Už v době covidu tady byla velká nespokojenost obyvatelstva s těmi nesmyslnými nařízeními, například těmi lockdowny. Já jsem se nemohl podívat velkou dlouhou dobu za pravnoučkem, protože bydlí přes tři okresy. Jo, takže jsem nesměl, protože jsem to se pokusil jednou, byl jsem vrácen policií. Takže není z toho, co z toho vyplývá. A pak přišly volby a ono se nic nezměnilo, pane Skalický. To mě zaráží, ale to není jenom u nás. To je přesně, to též se děje ve Slovensku. U nás v loňské volby po covidu dopadly katastrofálně. Letos, včetně zdražování a já nevím všeho, díky té válce, byly komunální a senátní volby, dopadly taky špatně. Na Slovensku tam byly protesty, demonstrace,
zatýkalo se, dokonce se tam vyhrožovalo soudy politikům a byly župní volby, to jsou jako krajské volby, a ze 7 žup 6 županů a 6 těch velkých měst, těch starostů, jsou znova zvoleni. Co to je za myšlení lidí, když se nemají dobře, protestují, ale přitom ve volbách jdou a zvolí si ty samé, kteří je do té situace dostali? Já to nechápu. No, tady je problém skutečně ta informační válka, o které byť kulhajíce píše pan generál Řehka. Informační válka je vedená samozřejmě proti občanům České republiky tím mainstreamem a víceméně i vyjádřením těch politiků. To znamená, a ta společnost je trvale dezintegrována, trvale rozbíjena, jsou stavěny mladí proti starým, vzdělaní proti méně vzdělaným, technici proti intelektuálům, proti těm, kteří mají to humanitní vzdělání. To znamená, ta společnost je uměle štěpana, uměle rozdělována a řada lidí se v tom jaksi už není schopna orientovat. Víceméně ta politika je taková, že ten občan je zahrnován nesmyslnými informacemi a to podstatné samozřejmě se mu velice snadno zamlčí, protože je zahlcen nesmysly. Ta propaganda je prostě šílená a samozřejmě to nese svoje ovoce plus destrukce školství, to znamená, ty lidi nepřicházejí do toho života připraveni dostatečně kvalitně. Chybí jim ta zkušenost se socialismem, kterou jsme měli my, abychom poznali, kdo lže, kdy lže, jak lže, jaký má motiv k tomu lhaní. Podívejme se třeba na případ z Velké Británie. Dnešní Daily Mail uveřejnil takový víceméně zase protiruskou, klasickou protiruskou propagandu. V Bělorusku zemřel Vladimír Makej. Vladimír Makej byl 10 let ministrem zahraničí Běloruska, byl jeden z nejbližších spolupracovníků prezidenta Lukašenka a byl to zpravodajský důstojník bývalý. A zemřel ve věku 65 let, to znamená, je to můj věk. Problém měl, dneska měl jednat, kdyby žil, tak by měl jednat s Lavrovem a následně měl projednávat na konferenci OBSE v Polsku s evropskými lídry nějaké záležitosti kolem Ukrajiny. A dnešní Daily Mail uvedl víceméně velmi závažné podezření, že Vladimír Makej byl zavražděn, protože že byl zavražděn agenty FSB, jako napokyn Kremlu, aby nedojednával. To znamená opět obvinění Ruska z politické vraždy. A přitom o Vladimíru Makejovi běloruská opozice říkala, že to je nejbližší spolupracovník Lukašenka a že to je zrádce běloruského lidu. To znamená, 10 let se tady plive na někoho a najednou, když umře, tak se z něj udělá odbojář hrdina, agent Západu, jo, aby se plivlo zase na Rusko, že FSB někoho zavraždilo. Teď to je. A bohužel zase je určité procentičko lidí, kteří na to skočí a kteří řeknou, že prostě Rusové jsou zlí, protože Bělorusům zavraždili ministra zahraničí. Jo? Teďka v Bělorusku proběhl konečně proces s těmi zatčenými dvěma, co připravovali půjč a zavraždění Lukašenka v roce 2021, Fedota Zinkovič. Feduta dostal 10 let, Zinkovič dostal 11 let. Byla jim prokázána vina, ten soud byl nějakým způsobem publikován, přenášen. Kdo to tady ví? Kdo ví, že se Západ snažil, že se doznali k tomu, že jako agenti Západu se snažili zabít prezidenta Běloruska? Vyvázli z toho velice, velice levně, bych řekl. Ano, tak bych řekl. Jako to pomalu se tady bude dávat nějaký verbální výroky, jo? A oni skutečně chystali se zabít asi 50 lidí, nechali se u toho natočit. Takže ta propaganda je prostě šílená, to rozdělování lidí je šílený. Tady máte třeba lidi v těch stranách, které jsou nějakým způsobem, jako řečeno, proti Evropské unii, nebo jsou proti diktátu té eurochunty ve vztahu k naší republice, tak je tam spousta lidí, kteří říkají, že
Green Deal je zelená sebevražda, že to je skutečně program na zničení naší ekonomiky, program na snížení naší životní úrovně, program na nějaký prostě poškození naše ve prospěch jakéhosi náboženství, které samozřejmě, ze kterého někdo má nějaké zisky konkrétní, ať už je to kupčení s těmi takzvanými emisními povolenkami, nebo jsou to nejrůznější dotace do nejrůznějších zlodějin větrných a slunečních a podobných věcí. A pro ty firmy, které to instaluje, tak dále. Ale přitom na druhou stranu už třeba nevidí, že ta tragédie na Ukrajině má stejného autora. Už říkají prostě, Putin se 24.2. zbláznil. A už nevidí, co bylo před tím, co vedlo k tomu datu 24. února, k těm událostem, ke kterým tam došlo, a že to bylo na základě nějakého vývoje, minimálně od toho roku 2004 přes ten rok 2014 a přesto, že někdo musel tomu, někdo si tam vybral toho herce Zelenského, který tam to divadlo hraje, byť s pomocí kokainu, a nějakým způsobem to vedlo k odmítnutí minských dohod, kterými garanty byla Evropská unie. Takže to někdo musel říct tomu herci, že je má odmítnout, někdo nějaký loutkovodič, že jo? Který samozřejmě pravděpodobně sídl za mořem, tak řekl, odmítnete Minsk 2, musíte říct prostě tohle, musíte poslat ty granáty do toho Donbasu, že jo? A to potom vedlo k tomu, té tragédii, kterou samozřejmě jako asi každý normální člověk odsoudí, protože se zabíjí lidé, ale prostě není to o tom, že bychom se 24. prostě se stvořil tento svět a vznikla země koule, a najednou jsme měli válku na Ukrajině. Ne, to skutečně byl nějaký vývoj. A problém je, že ti lidé prostě to nejsou schopní spojit, že tyto události mají spolu souvislost, že to je, v čí je to prospěch, kdo na tom profituje, co tím chce docílit, že to jde skutečně o rozbití naší civilizace a o postavení nějakého nového systému. A zase do toho třeba ten covidismus, někdo říká covidismus, nesmysly, vnucování, dokonce někdo z rothschildovské familie se měl vyjádřit v tom smyslu, že celý covidismus byl víceméně test poslušnosti ovcí, obyvatelstva jiných zemí. Jo, přesně tak. Tak nevím, jestli k tomu došlo, ale pravděpodobně ano, protože to mám z mnoha zdrojů. A tak tento test poslušnosti, že to je opět, ten covidismus má opět stejného autora, stejného zadavatele, jako ta katastrofa na Ukrajině, jako ta energetická krize a jako to oteplovačské náboženství, to znamená všechny ty segmenty té katastrofy, které se na nás jako valí, řítí, ať je to vyprovokovaná migrace, která samozřejmě start migrace je zničení Libye jako státu, je vyprovokování války v Syrii. Kdo zatím stál? Kdo to udělal? Jo, kdo zavraždil Kaddáfího? Kdo ho nechal zavraždit? Že? Kdo byl za zničením Libie jako státu? Opět zase tato mafie, tento zločin. Že? To znamená Irák. Kdo byl za zničením Iráku? Opět tak, zase. Ano. Jo, to znamená, že je potřeba vždycky jít do konce a problém je, že ty lidi to mají své starosti, chodí do práce, vychovávají děti, přemýšlí, co budou dneska vařit, nebo přemýšlí, jestli jim zítra šéf nevydaná za něco, jestli je nevyhodí z práce, jestli firma neskrachuje. To znamená, oni nemají čas, oni nemají kapacitu takto dalece přemýšlet, spokojí se s tím, co jim předloží mainstream. A mainstream jim předkládá dnešek a víceméně to, co bylo včera, nad tím se nepřemýšlí, to se neříká a víceméně spoléhá se na to, že budou mít krátkou paměť a že to, že se řešilo třeba v lednu 2022, se řešily fašistické jaksi bojůvky na Ukrajině a že se řešily i v mainstreamu, no to o tom se teďka nemluví. Teďka, když někdo řeče o tom se problém ukrajinského fašismu, tak je označen za proruského trola. Už jsme jinde, už je potřeba nějakým způsobem ty lidi směřovat jinde. A potom to dojde k takové situaci, kterou jsem zažil ve svém okolí, že potomek ukrajinských židů, který samozřejmě bydlí tady, je to český občan, ale nicméně má kořeny v té židovské komunitě na Ukrajině, tak si potom do okna dá tu banderovskou vlaječku a kouká, a nepřipadne mu to divný, že prostě byl nějaký babijár, že jo? Ano, vůbec o tom neví. Ono taky. A nespojí si to, vůbec si to nespojí, co se tam děje. To znamená prostě, ty lidi mají ten mozek
Právě je to, řekl bych, že to velice sofistikovaná kampaň, sofistikovaný proces, který nějakým způsobem prostě zahlcuje lidi informacema, která herečka s kým spala a já nevím co všechno, že nesmysly, prostě úplný bahno. A tím pádem těm lidem, tímto zahlcení těma informacema způsobí to, že nemají možnost, nemají čas, nemají kapacitu se zamyslet nad tou podstatou věci. Tak jdeme na otázky a připomínky posluchačů. Tady dobrý večer, pane Kapale a pane Skalický. Vaše povídání má hlavu i patu a cítím se perfektně informovaná. Děkuji, že jste mluvili i o Slovensku. Jsem ráda, že jste si všimli naší arrogantní a hloupé vlády. Máte naprostou pravdu a s vámi souhlasím. Nedokážou se postarat ani o hranice. S pozdravem, Slovenka Iveta Horňáková z Československa. Já děkuji paní posluchačce. Já jsem měl možnost na Slovensku jako dítě strávit nějaký čas, otec tam pracoval, měl jsem tam mnoho přátel a Slovensko beru jako součást své vlasti. Takže my jsme se o tom právě bavili. To, co jsme se bavili tady u nás, a já jsem zmiňoval, že to též platí o Slovensku a o těch jejich volbách. Tak, přesně teďka... tak, ale tam ta propaganda, to vymývání mozku, to rozštěpení společnosti je na Slovensku stejné. Podívejte se, co předváděla ta slovenská vládní garnitura na Slovensku za covidu, že? Ano, to takzvané testování celého národa, zákaz vycházení a podobné věci, to se tam předvádělo v prakticky horší podobě než u nás, akorát tam chyběla ta závěrečná tečka, to znamená, že zpěvák tady nařizoval to povinné podstoupení toho pokusu s tou mRNA pokusnou látkou, že jo? No, tak tady, a to mě zarazilo, pan prezident litoval, že to nebylo uzákoněné. Já upřímně řečeno panu prezidentovi v řadě věcí už vůbec nerozumím. Já jsem byl rád, že se té funkce ujal, protože nám hrozila daleko větší katastrofa v podobě pana stahovače králíků. Ale jak došlo k tomu jeho onemocnění, tak se něco pravděpodobně panu prezidentovi stalo zdravotním stavem a nějakým způsobem ovlivněn tak, že říkám, že v řadě věcí mu nerozumím a nestotožňuji se s ním samozřejmě. Já taky, přesně se to vystihl i mý názory. Jdeme dál. Já nevím proč, já jsem zmínil toho toho běloruského ministra zahraničí, pana Vladimíra Makeje, který náhle zemřel. A když jsem si dneska četl ten Daily Mail na těch jejich stránkách o tom, jak teda agent FSB ho zabil a nějaký ten běloruský opozičník v exilu samozřejmě, jak plive na Lukašenka, na to, že prostě Lukašenko se teďka bude bát, aby neumřel taky a podobný nesmysly, tak nevím proč, mně napadlo slovo Pfizer jako agent FSB. Nevím proč, ale jako úplně prostě takový, prostě mi to problesklo mi v hlavě tohleto slovo, ale já nedokážu si to jinak vysvětlit proč. Asociace, prostě nějaká divná asociace. Aha. Tak další dotaz, zdravím oba pány. Dostává Ukrajina plyn z Ruské federace a ropu? A kdo jim to platí, když nemají finance? Proč se o to nestará Evropská unie? Píše posluchač, který se nepodepsal. Domnívám se, že nedostává, ale domnívám se, že ho dostává právě prostřednictvím Evropské unie. Nicméně Ukrajina dostává transitní poplatky. A ty dostává jak za ropu, tak za plyn. To znamená, Ukrajina profituje na tom, že přes její území ty roury vedou. Další roury, které vedou přes Bělorusko a Polsko, a to je ten plynovod Jamal. Samozřejmě potom teďka Rusové informovali o tom, že se jim podařilo zmařit teroristický útok na území Ruské federace ze strany Ukrajiny na jižní proud, to znamená na ten plynovod, který vede Rusko, Turecko a Balkán. Takže to jsou ty cesty, které nějakým způsobem fungují. Kancléř se nedávno vyjadřoval k možnému zprovoznění té poslední ještě teroristy nezničené větve Nord Stream 2
s tím, že to, že zprovoznění si nedokáže zatím jako politicky představit, takže tam je zatím prostě mrtvo a tam ten plyn nepoteče. Nicméně dokonce na mainstreamu, jestli to sledujete, tak tuším, že Seznam, což je asi jedno z nejhorších, nejvíce proti českých médií, tak zveřejnilo informaci o tom, proč nebo že Evropa silně jaksi zvýšila odbyt ruského plynu prostřednictvím zkapalněného plynu, to znamená té ruské flotily, o které jsme tady už hovořili mnohokrát, která byla doteďka jakoby, nehovořilo se o ní, bylo to nějakým způsobem cenzurováno ty informace, tak teď nedávno na mainstreamu vyšly, že ten dovoz toho plynu se zvýšil asi o 50% toho ruského, takže je to naprostý výsměch jako jakémukoliv ekologickému náboženství, protože pochopitelně ty obrovské energetické náklady, které jsou spojeny jak se zkapalněním toho plynu, tak s následným splyněním, tak s jeho přepravou, to všechno generuje obrovská množství kysličníku uhličitého do atmosféry, ubírá tu energetickou hodnotu toho materiálu, který se převáží, ale nicméně, jak je vidět, to nevadí, to jezdí do Holandska, do Belgie, do Španělska, do Francie, všude ta ruská flotila prostě má ty svoje odběratele, samozřejmě kromě těch, u kterých se nemusíme bavit, to je třeba Čína. Takže i mainstream už tenhle věc přiznal, že samozřejmě ten plyn tam teče. Pokud jde o tu Ukrajinu, tak se domnívám, že to je tak, že účetně to je hnáno přes Německo, to znamená, že Německo nebo Rakousko nebo tyto státy, možná i Slovensko, Ukrajině dodávají ze svého, co dostanou, a samozřejmě ten plyn jako asi z toho Ruska jde doteče na to Slovensko, aby šel zase zpátky, že teda z toho plynovodu odebrá na té Ukrajině, nicméně asi to nebude přímý vztah mezi Ruskem a Ukrajinou, ale bude to nepřímý vztah, že nějaká evropská země ten plyn koupí a na tu Ukrajinu dodá. Tak máme tady první telefonát, dobrý večer. Ano? No můžeme hovořit, už jste ve vysílání. Ano, tak dobře. Chtěl bych vám říct, že v dnešním tisku starosta Charkova byl potrestán za používání ruštiny. A to... Ano, a takhle říkám, dostal pokutu za to. Ano, já vím, tam je to trestný čin, to víme, ano, děkuju. Ano, a on na to říká, že 90% lidí v Charkově mluví rusky, tak kvůli tomu ale nejsou méně Ukrajinci. Takže na to je vidět, jo, jak oni si představují vlastně naschledanou. Naschledanou. Ano. To je to, co jsme zmínili, ty nacionalistické nebo chceme-li fašistické tendence na Ukrajině prostě se nevstřebaly. Dřív se o ní hovořilo normálně, prostě dokonce i Česká televize přinesla záběry z nějakého oslavného pochodu divize SS Galicie. Ano, že jo, ano, pamatuju. Ale teď už se to samozřejmě nesmí dělat, protože teď cenzura to cenzuruje, ale bohužel na té Ukrajině to zůstává dál. Víme o tom, že v Chersonu mělo dojít k zastřelení nějakých lidí, kteří byli obviněni ze spolupráce s ruskými orgány. Nedošlo tam k žádnému soudnímu přelíčení. Teď Ruská federace se obracela na OSN s případem válečného zločinu zastřelení válečných zajatců ruských, asi 10 mužů. Dokonce ti Ukrajinci, kteří to provedli, si to dali na nějaké sociální sítě, takže o tom jsou záznamy. Dokonce se tomu věnoval americký tisk, takže tuším, že je to v New York Timesech, je možný si o tom něco přečíst. Takže ano, bohužel ta Ukrajina je tímto postižená a ty válečné zločiny a jak si ten fašismus tam prostě nějakým způsobem halt jako je, no, to s tím nic neuděláme a bylo by asi věcí Evropy, aby nějakým způsobem motivovala tu Ukrajinu, aby přijala ty evropské normy civilizační, no. Máme tady další dotaz, dobrý večer, nebo další SMSku. Dobrý večer, pánové, tak si říkám, že váleční štváči Černochová, Rakušana, zbytek kolaborantů by byli po vyhlášení války Rusku v první linii, ale na rozvadově s kuframa. Víc asi nemá cenu tyhle figurky komentovat. A Zelenský,
ten by měl skončit u Mezinárodního soudu za pokus o zatáhnutí Evropy do války s Ruskem kvůli raketě vystřelené do Polska, píše Jiří Šmahel z Chebu pod Hradu. To je otázka, jestli Zelenský. To je otázka, jestli o tom, jak říkám, je potřeba brát Zelenského takové, jaké je, to znamená, konec konců obíhají po internetu záběry, jak se dělá de facto s ním interview, že jo, to znamená ty kulisy, ten Hollywood, který k tomu je. Je to herec, pracuje hollywoodským způsobem si i nervově pomáhá, to znamená, ten kokain tam hraje tu svoji roli. A upřímně řečeno, já vůbec nejsem přesvědčený o tom, že Zelenský o té raketě věděl. Vrchním velitelem ukrajinských sil je generál Valerij Zalužný, kterýmu je připisován třeba ta eskalace ve vztahu ke Krymskému mostu, ke Kerčskému mostu. To znamená, a samozřejmě z pohledu některých amerických jaksi analytiků je Valerij Zalužný, který je mimochodem velmi dobrý voják, co se týče odbornosti, tak je považován za dalšího, za nástupce Zelenského. To znamená, že by tam skutečně tato loutka byla vyměněna za skutečného jako vojenského velitele. A je otázka, co z toho bude dál, protože Valerij Zalužný je člověk, který nesloužil v sovětské armádě, nebo nebyl důstojníkem sovětské armády, je to jako posovětský jedinec. A ví se o něm, že samozřejmě má vazby na závod, asi i své závazky na západě. A navíc je to člověk, který má velké sympatie k té západní Ukrajině. Takže co u něj zvítězí, jestli teda víc sloužit tomu západu, že jo, nějakým způsobem, anebo jestli sloužit té Ukrajině a nějakým způsobem to vést k nějakému rozumnému cíli, ale domnívám se, že za raketou ve snaze zatáhnout prostě nebo eskalovat ten konflikt až třeba do toho jaderného zničení, to samozřejmě by jako to jaderné zničení by samozřejmě postihlo Ukrajinu především také. Takže tam by na tom Ukrajina nevydělala, na té eskalaci do jaderného konfliktu, tak bych viděl jako autora Valerie Zalužného. Tak dobrý večer, další otázka. Dobrý večer, pánové, vynikající pořad. Mohu se pana Skalického zeptat, kdo zničil to plynové potrubí v Baltském moři? Děkuje Michal 62. Já jsem tam nebyl, já jsem to nevyšetřoval. Nicméně z důvodu toho, že výsledky vyšetřování byly, a to je oficiální informace mainstreamová, utajeny před poslanci Bundestagu, to znamená před zástupci lidu, jehož majetek byl poškozen, protože to plynové potrubí bylo ve spoluvlastnictví Ruské federace, nebo subjektu Ruské federace a Spolkové republiky Německa. Tak si můžeme asi dosadit, kdo to byl. A vím, že v Ruské federaci se o tom hovořilo velmi opatrně, a hovoří se v Ruské federaci samozřejmě o autorství Spojených států s tím, že v tom měli mít prsty i britské služby. A vím, že kvůli tomu byla nějaká disputace mezi diplomaty britskými a ruskými. Nicméně ani Rusové to ten problém asi neeskalují z toho důvodu, že Vladimír Putin je terčem kritiky za jaksi nedostatečnou odpověď na tyto agrese. To znamená, snaží se nějakým způsobem i ta ruská média nejtřit tu situaci v Rusku, co se týče nějakého vzbuzování nenávisti vůči ať už těm Američanům nebo Britům, kteří podle mého názoru za tím terorismem stojí, aby nebyl Putin nucen k nějakým tvrdým odvetným krokům, které by dále eskalovaly tu věc do toho jaderného zničení, do té apokalypsy, která víceméně by znamenala konec té naší civilizace, jak ji známe. Takže můj názor je ten, že samozřejmě konec konců Biden se k tomu zavázal v rozhovoru televizním, že jo, to si zase každý může stáhnout, že to zničí, a nějaké vyšetřování si tam v Rusové vedli a vím, že z toho byla komunikace mezi diplomací ruskou a britskou s tím, že kratičká zpráva v ruských médiích, že byla prokázána účast Britů na tom. No a musíme si dávat dohromady skládanky tak ve tisku a v médiích, tak jako jsme to dělali za minulého režimu. A my, co jsme v tom vyrůstali, tak to umíme, na rozdíl od té mladé generace.
Za vším jej 46-denní působení trasové v čele britské vlády jako premiérka a musela jako nejkratší premiérka v historii britského parlamentu měla nejkratší dobu působnosti 46 dní a musela odejít na základě, protože ona byla pitomá, co si budeme povídat, proto to taky tu premiérku dostala, byla poslušná. No a ona po těch výbuších na Nord Streamu 1, Nord Streamu 2 poslala otevřeným telefonem, tedy nezašifrovaným telefonem do Washingtonu zprávu, co tomu říkáte, je to hotový. No takže v podstatě okamžitě odešla potom, že jo. A teďka tam mají toho původem Inda jako premiéra. Takže tady z tohohle toho jasně vyplývá, že MI6 v tom mělo prsty. No, já říkám, já skutečně se snažím vycházet z těch oficiálních informací. Já tu ten telefonát vysloveně bych řekl, že byla polooficiální informace, ale to jednání, víceméně, nebo ta diplomatická reakce Ruské federace ve vztahu k Britům byla oficiálně vydaná ministerstvem zahraničních věcí Ruské federace. A říkám, je to i Ruská federace, když sledují ty ruské média, tak se snaží ten problém neeskalovat z toho důvodu, že by to opět ohrozilo nějakým způsobem Putina, že by byl terčem kritiky za nedostatečnou reakci za tento teroristický útok vůči zájmu Ruské federace. Tak tady máme jednu SMS-ku, která se netýká našeho tématu dnešního. Tady já ji přečtu. Zdravím vás, pánové, oba, a jen poznámka. Poslouchala jsem v sobotu stanici nějakou nevýznamnou televizní, takovou internetovou, s Danielem Švábem, měl hosta pana Kollera, a ten si na vaši a Okomorovou osobu servítky nebral. Jste pro něj jen nato Okamura a nato Kapal. U mě zase on jen nadutý zelený mozek a to, že ho lidi rádi poslouchají, protože je dost od rány, mu vysoké ego stouplo do hlavy. Ráda vás a vašeho si poslouchám již delší dobu. Doba je strašná a lidi pořád opravdu spí a jak říkal pan Ševčík, procitnou i ti mladí, až se zasne. Aby nebylo již pozdě. Opatrujte se, Jana z Olomouce. Paní Jano, já o tom vím, o tom pořadu, samozřejmě se to ke mně doneslo a budu o tom hovořit zítra od 19 hodin, ale velice krátce v pořadu nad dopisy posluchačů. Takže poslouchejte, uslyšíte tam fakta. Já nebudu říkat žádné, řeknu fakta. Tak a o tom, že pan Koller je rozporuplná osobnost. Kdo znáte bývalého ministra obrany a současného starostu Brandýsa nad Labem Staré Boleslavy, brigádního generála Vlastimila Picka, tak se na pana Kollera zeptejte. On vám řekne, co to je za člověka. Tak jdeme na otázku, která snad bude k tématu. Vážení pánové, obdivuji vás váš boj s větrnými mlýny. Je mi 69 let a už jsem se vzdálenosti veškerých nadějí na důstojný a klidný život této německé kolonii asi vzdál. Tyto volby mne o tom přesvědčily. Tento národ si musí projít očistou ohněm a ani poté si nejsem jist, že pochopí, co se děje. Jirka z Jižních Čech. No, to je problém, že Německo je taky kolonie, protože občas, když vidím, co se předvádí, co třeba předvádí ta hysterická, velmi zlá ministryně zahraničí Německa, tak si člověk vždycky vzpomene na to, co kdysi dávno publikoval pan generál Komoza, který taky divně skončil, že ho našli ho po roce jeho tělo, tak to se jmenovalo kancléřský akt. Kancléřský akt měla být jakýsi závazek Německa americkému vazalství po dobu 100 let, to znamená do roku 2050 nebo dokdy. A pochopitelně podle toho to Německo, jako já nevím, jestli kancléřský akt existuje nebo neexistuje tento závazek vazalství, nicméně samozřejmě realita je taková, že okupační armádu Němci na svém území mají, na rozdíl teda od Rusů, kteří opustili východní země, tak Američané samozřejmě okupační armádu v Německu udržují.
jsou okupovaným státem, mají Grundgesetz, nemají ústavu, že a tak dále. Takže já bych to viděl takhle. Amerika se stala v roce 1913 jakýmsi vazalským územím té tehdy americké zločinecké mafie, toho amerického organizovaného zločinu, těch Rockefellerů, Morganů a těch familií, tím, že Wilson jim podepsal toho 23. prosince, když vždycky byl na prázdninách, jim podepsal víceméně to právo tisknout dolar, že jo, to znamená, že de facto cokoliv potřebujou, si oni natisknou a pořídějí, že jo, tenhle zločinecká skupina, ten FET je víceméně ten tiskárna dolarů, nyní elektronické vydávání dolarů, je výlučně soukromý subjekt a nikdo stát do toho nemá vůbec okecat, co oni udělají. Následkem ekonomické moci Spojených států se potom následně tento již protektorát organizovaného zločinu potom prostě, jak rostla moc, tak samozřejmě si nějakým způsobem pořídil další protektorát, a to je to Německo, a to Německo si pořídilo ekonomicky po roce 90 další protektorát, a to je Česko. Takže my jsme vazalem vazalů. Ano, hezky řečeno. I ten americký lid je vazal těch zločinců, kteří jim tam tisknou dolary. Jo? Ale samozřejmě ta vojenská a ekonomická moc Spojených států tvoří jako jaksi nadřízený orgán toho protektora tomu Německu, a to Německo tvoří toho protektora nám. Takže říkám vazalové, vazalů, jo, a je to daleko horší, než si dokážeme vůbec představit. Tak vemu další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Michal u telefonu, zdravím vás ve studiu i posluchače. Jdeme rovnou ven, jo? Ano, jako vždycky. Tak, já bych si třeba pan Skalický ještě namluvil, ale k věci. Na pana Skalického mám jednu drobnou výtku. Je na náš konzumní a hloupý národ příliš hodný. Jak omlouvá nás, že nevíme, protože prostě máme moc práce a tak dále. Ne, já s tím naprosto nesouhlasím. Vím to ze zkušenosti, lidi okolo nechtěli vědět, nic se nezajímalo, ale současně měli moře času na bulvár, na sport, na hovadiny, na slevy, nic nechtěli vědět. Na námitky, že kdo se nezajímá, skončí špatně, protože každý mejdan skončí, vrátí se rodiče, musí se uklízet, hasit hořící barák a tak dále. Prostě nereflektovali, že to bude zítra, to mě nezajímá. Teď se konzumuje, teď je nám dobře, teď je to super. Takže ne, my se to můžeme, jo. Ignorovat svoji budoucnost, jo, vykašlat se prostě na informace, které naprosto zásadně ovlivňují mou budoucnost. A až jak dnes vidíme naše životy přímo, teď už nám jde přímo o život, nejenom o majetky, tak to je naprosto trestuhodné a nezaslouží si to omluvu. Neomlouval bych nás. Jo? Na nás není hodné. Dobře, já se k tomu potom vyjádřím ještě, ano. Já hrozně za tohle poznámku děkuju. Tam pan posluchač má samozřejmě naprostou pravdu. Ale problém je v tom, že ty lidi skutečně tu sportovní rubriku si přečtou raději, protože je pro ně důležitější v tom daném okamžiku, než to, že vznikl nějaký rozpočet se schodkem 300 miliard korun. A beru to jako kritiku, která je naprosto oprávněná ze strany posluchače, protože když si to uvědomíme, tak tento stát schválil rozpočet se schodkem 300 miliard, protože vysoká úroková sazba, tak to bude znamenat dluhovou obsluhu tohohle z toho dluhu ve výši 30 miliard třeba ročně, když to upíšou za 10%, jestli to upíšou vůbec, že jo? I když on samozřejmě existuje ještě od Babiše ten podvodný zákon, že to může kupovat Česká národní banka prostřednictvím jiných subjektů, že to musí nechat ještě někomu vydělat, ale může to koupit sama. Ale a tím pádem natisknout peníze a tím pádem samozřejmě rozjet trošku víc inflaci ještě. Ale berte to tak, že skutečně někdo si přečte noviny a zajímá se, jak dopad hokej nebo fotbal. A to, že tato vláda schválila rozpočet minus 300 miliard, která zničí budoucnost jeho dětí a jeho vnoučat, ale zničí jako naprosto. Je to dluhové otroctví, to znamená skutečně ten globální organizovaný zločin, který si hraje s těma penězma, tady bude regulovat přes ten dluh životní úroveň a život těch lidí. To znamená, ve chvíli, kdy se tady by mělo vést trošičku lidem líp, tak přitvrdí, více odčerpá. Prostě bude to regulační nástroj života
otroků tady. Ano, otroků. Tak ano. Ty lidi se nezvednou a nejdou je vynést z té Strakovky. Přestože tohle je skutečně zprznění života našich budoucích generací. Já si nedokážu představit, že by táta se díval, jak pedofil przní jeho děti. Jo? Ale tohle je stejné zprznění života těm dětem, to, že prostě, že jim tuhle zemi předáme zadluženou, tím pádem bude někdo regulovat, někdo cizí, úplně zvenku, bude regulovat jejich život a bude snižovat jejich životní úroveň, bude rozhodovat, kdy budou žebrat, kdy budou mít hlad, kdy jim bude zima. To znamená, bude to cizák tady rozhodovat o tom, protože prostě mají potřebu si schválit minus 300 miliard korun. Tady skutečně jediný zodpovědný premiér, který tady po roce 90 byl Václav Klaus se svým návrhem na povinnost zákon, nebo navrhoval zákon na to, že rozpočet musí být vyrovnaný, že prostě se nedá hospodařit se schodkem. Samozřejmě se schodkem hospodaří každý feťák, každý darebák, každý dacan, který prostě pochopitelně profetuje svůj rodinný majetek, dům rodičů nebo něco podobného. Ale když tohle to dělá vláda, omluva, že to dělají ostatní vlády, jako na mě neplatí. To prostě jako jestliže někdo krade, nemusím krást já, že jo. Takže tady je ten základ skutečně, že ten člověk že prostě ho nezajímá, že někdo schválil minus 300 miliard, ale zajímá ho, jak hrál Jablonec s Trutnovem. Jo. To je průser. Já to říkám ještě trochu jinak. Já tomu říkám pštrosí politika. Já mám známou, velice inteligentní ženská podnikatelka, dneska už je taky v důchodu, předala to synovi, a ta se nechce o politice bavit, protože říká, já chci mít klidný spaní. Já to nechci vědět. Jo? A to je přesně tak. Pštros, když se bojí, strčí hlavu do písku, nevidí nepřítele, nepřítel není. A toto dělá český národ. Strká hlavu do písku, radši se baví v rámci tisícileté zkušenosti carpe diem, užij dne a nemyslí na zítřek, a potom se probudí, vytáhne tu hlavu z písku, před ním stojí lev a ten ho sežere. Takhle dopadne český národ. A nebo já bych to spíš viděl, že ta hlava z písku bude odříznutá a tělo sežráno. Tak, to je ještě lepší. Takže nám tady nevydrželo. Máme tady další dotaz. Za éry Sovětského svazu, jaké byly vztahy mezi Ruskem a Ukrajinou? Děkuji za odpověď posluchačka z Moravy. No, za éry Sovětského svazu Ukrajinská sovětská socialistická republika byla součástí Sovětského svazu, stejně tak jako Ruská federativní sovětská republika, s tím, že na západní Ukrajině byly odstředivé síly, které jaksi propagovaly osamostatnění Ukrajiny, potlačovány od druhé světové války, kdy Bandera bojoval, nebo Banderova tlupa bojovala jaksi z vizí osamostatnění Ukrajiny až do té doby, když jim Němci vysvětlili, že žádná samostatná Ukrajina nebude. To znamená, ty banderovci bojovali s Wehrmachtem a s jednotkami SS od léta 1941 do konce roku 1942, to znamená rok a půl. Po roce a půl se víceméně ta vojenská spolupráce mezi Německem a ukrajinskými nacionalisty rozpadla a Ukrajinci začali řádit víceméně na tom území svévolně, samostatně. Potom taky máme třeba ten film Volyň, který doporučuju a shlédnout, to je program očisty Ukrajiny od Židů, Romů, Maďarů, Rumunů a Poláků, kde byly vyvražděny desítky, možná stovky tisíc lidí těmi tlupami. A po ukončení druhé světové války, po porážce fašistického Německa, potom jednotky NKVD likvidovaly tyto zbytky, část banderovců přecházela na západ, to znamená, to je rok 1946-1947, i tady byly oběti těch banderovských tlup, které se snažily probít na západ. Část bojovala na území Sovětského svazu na té Ukrajině, kde měla nějaké zázemí v podobě těch sympatizantů, a vím, že Šuchevič se snad zastřelil při obklíčení někde ve Lvově v roce 1950, a kam zbytky těch bojůvek byly zlikvidovány jednotky NKVD někdy kolem roku 1955. Jinak samozřejmě pominuli toto banderovské jádro, nacionalistické ukrajinské, byli to všichni občané Sovětského svazu, kde se národnost neřešila,
Leonid Iljič Brežněv, diktátor Sovětského svazu, byl Ukrajinec, řada vojáků byli Ukrajinci, důstojníků, generálů, to znamená tam nějakým způsobem se jaksi národnostní problémy byly potlačeny, tam byla ta politická příslušnost ke komunistické straně Sovětského svazu byla klíčem víceméně v tom žebříčku moci a v tom víceméně, kde byl člověk zařazen, zda propagoval tu politiku, nebo zda byl zasazoval se tu politiku komunistické strany Sovětského svazu a víceméně neřešilo si, jestli je Ukrajinec, Rus, Kazach, Tatar, nebo cokoliv jiného. Přesně tak. Takže, vážení přátelé, máme 21. hodinu, náš pořad končí, já se omlouvám, třeba teďka už se snaží dovolat další posluchač, ale už je po pořadu. Takže, pane Skalický, já vám moc děkuju, děkuju i našim posluchačům za dotazy, ale hlavně vám děkuju za to, že jste si na nás udělal čas, že jsme si takhle popovídali o tom, co nám všechno čeká, co nám hrozí a zase se za nějaký čas se zase ozvu, no a jinak vám přeju, ať se vám všechno, co děláte, daří a ještě jednou děkuju moc. Tak já děkuju za důvěru, posluchačům děkuju za trpělivost a budu se těšit někdy na shledanou. Dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, a já ještě připomenu zítřejší pořad, který měl být dneska, ale pan Skalický zítra nemůže, tak jsem to prohodil nad dopisy posluchačů a budu se tam bavit, nebo budu tam povídat především o jedné záležitosti, a to je o historii a vzniku a důvodu takzvaného nepodmíněného příjmu. No a zmíním také ty útoky pana Skalického a uvedu, teda pana Skalického, pana Kollera, a uvedu také nějaká fakta kolem toho. Tak to je ode mne dneska taky všechno. A protože jsem o přestávce nedohrál tu nádhernou písničku Věry Špěnarové z Ennia Morriconeho, Jednoho dne se vrátíš, mimochodem já tuto písničku považuji za jednu z nejkrásnějších písní zpívanou českým zpěvákem vůbec, tak si zahrajeme teď na závěr a já potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. Ode mne ze studia Beta je to všechno a přeji dobrou noc.